A právě jsme dostali zprávu z PEGu číslo 69, že kluci z Rebel Bites jedou na vodu a pokud chytnou rybu nad 25 kg, tak můžou ohrozit prvenství. Takže budeme čekat na další zprávy. Mají 20 minut na to, aby tu rybu zdolali. Uvidíme, zase jim to podaří a uvidíme, jak ten úlovek bude velký, ale je to napínavý. Je to napínavý! Já myslím, že už to nebudeme zdržovat a napínat, protože letos ten pohár prostě patří jim. Jo! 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 Máme ho, Hoši! Máme ho! Je to v České republice! Zůstane doma! Zůstane doma! Políp vejce! Políp vlajku! Tobě mám políbit vejce? A mě políp prd! Tak a teď si to vyčistíte. Jinak vám já už jsem to čistil včera, ty bohu. Hoši, díky. Super, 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 super. A nebo se s tím vykoupeme? Moris. Ty mají všechno mimo štělo. Ok. Vy pak nahodně pál.